Šáková. Sedle Rizáka, Empirio de Tar. Koupiští, že připravená Tereza Benediktová a dále se přichystá Nikola Krůzová. Že aktuálně sledujeme Terezu Horákovou v sedle 12-letého Rizáka po Everden z matky Paraty po Rašíd. Tento Rizák se narodil ve Valašské Bystřici u pana Antonína Jurečky. A tato dvojice Tereza Horáková, Empirio de Tar a reprezentují Style Martin. Tereza Horáková absolvovala úspěšně druhou fázi, to znamená beztrestně, v čase 30,90.